protože mám jako já zase motorkách, jo. Dobrý den, vás zdravím. Jestli se chcete účastnit, pojďte dál. I v Ústí nad Orlicí voliči do volebních místností vstupovali s úderem 14. hodiny. Mezi prvními byl i starosta města Petr Hájek. Mám už asi od prvopočátku svého favorita. Spíš jsem měl asi problém, jak třeba probíhaly diskuze v rámci těch televizních debat, protože mám pocit, že ne všichni kandidáti dostali stejný prostor. Někteří voliči nám prozradili, jestli byl pro ně oříšek vybrat si svého favorita mezi 8 prezidentskými kandidáty. Ne, nebyl. Vybrala jsem si hned. Doufám, že to dopadne. Ne, neměla. Ani náhodou. Prostě všechno je plně jednoduché. Prakticky nebyl jsem rozhodnutý od samého začátku. A debaty mě v tom vlastně jenom utvrdily. Takže to bylo v pohodě. Tady výsledky prvního kola voleb v podstatě kopírovaly ty celostátní. Z více jak 35% hlasů vyhrál Petr Pavel. Přes 32% získal druhý Andrej Babiš. Danuše Nerudová skončila třetí s přibližně 14% hlasů. Volební účast se vyšplhala nad 70,14%. O něco nižší účast 69,55% byla v České Třebové. Přiznám se, že ty letošní volby prezidentské úplně jednoduché nebyly. Sledoval jsem některé projevy, některé debaty a musím říct, že nakonec jsem si samozřejmě vybral. Pro další známy dotazovaných voličů nebyla volba nového prezidenta složitá. Já si myslím, že to nebylo těžké si vybrat z té spletice nabídky těch kandidátů. Nebyla. Jsem tady snad 50. už nebo pokolikátý. Pohoda, no. Pomohl jsem si volební kalkulačkou, ale taky jsem volil tak trochu srdcem. Odvolil i hejtman Pardubického kraje, který záměrně přišel do volební místnosti jako jeden z posledních. Ve volebním okrsku, který jsem navštívil, tak volební účast je kolem 70%, což ukazuje, že prezidentská volba evidentně patří mezi ty oblíbené. V letošních volbách jsem trošku problém měl, protože jsem zvažoval mezi 2 až 3 kandidáty. Nakonec jsem výběr nechal na poslední chvíli, ale tak, jak jsem zvolil, tak to určitě nelituju. V České Třebové by lidé v roli prezidenta viděli Andreje Babiše, který získal více jak 36% hlasů. Druhý s 33% skončil Petr Pavel a třetí s téměř 15% Danuše Nerudová. Stejně je na tom i Lanškron, kde ze skoro 34% zvítězil Andrej Babiš. 32% voličů volilo Petra Pavla a přes 16% Danuši Nerudovou. Volební účast se zde vyšplhala na zhruba 70%. Nejvíc voličů přišlo k urnám v Letohradu, a to více jak 76%. Ti dali přes 38% hlasů Petru Pavlovi. Druhý se zhruba 23% skončil Andrej Babiš a třetí s asi 19% Danuše Nerudová. Orlicko-Ústecko kopírovalo celostátní výsledek. Z prvního místa postoupil Petr Pavel, Andrej Babiš pak z druhého. Druhé kolo prezidentských voleb se uskuteční v pátek 27. a v sobotu 28. ledna.